Když vezmeme 100 náhodných teenagerů, zjistíme, že i když každý vypadá jinak, jejich myšlení funguje velmi podobně. U 2 až 3 z nich však bude mysl pracovat atypickým způsobem. Tito jedinci by mohli být diagnostikováni s autismem. U chlapců k tomu dochází 4krát častěji, možná proto, že je u nich diagnostika snazší. Děti i dospělí na autistickém spektru vnímají svět odlišně, protože se narodili s různou mírou neurodivergentních rysů. Většina autistických dětí má citlivější smysly a silnou potřebu vnášet logiku do svého okolí. Některé vyhledávají opakující se vzorce chování a mnohé působí asociálně nebo se vyhýbají očnímu kontaktu. Autismus není nemoc a proto jej nelze vyléčit. Protože každý mozek je jedinečný a jeho struktura má nekonečné množství nuancí, autismus je definován jako spektrum. Spektrum nevyjadřuje míru závažnosti, ale spíše rozmanitost mysli. Některé děti bývají vysoce inteligentní, mají mimořádné schopnosti a silný zájem o specifické oblasti. Někteří jedinci mají průměrnou inteligenci a mohou mít například potíže s učením nových věcí. Ale existují i děti s těžkými poruchami učení. Děti na autistickém spektru v každodenním životě potřebují různé úrovně podpory. Malý chlapec, Lukášek, nám pomůže lépe pochopit, jaké to je žít s neurodivergentní myslí. Jeho matka si brzy všimla, že se vyhýbá očnímu kontaktu a často se rozruší, když ho obejme. Nikdy nevracel úsměvy a pokusy zapojit ho do hry s ostatními dětmi často končily záchvatem vzteku. Když Lukášek ani po druhých narozeninách neříkal více než několik slov, začala mít podezření, že něco není v pořádku. Vyhledala odbornou pomoc a Lukáš byl diagnostikován s mírnou formou poruchy autistického spektra, zkráceně PAS. Lukáš vnímá svět atypickým způsobem. Při čtení knih nebo sledování filmů jeho mozek zpracovává a třídí informace jinak. Zatímco jeho neurotypické vrstevníky učíme kategorizovat věci a vytvářet schémata, například vše, co má 4 nohy a štěká, vnímají jako psa. Lukášek si každý typ psa ukládá jako jedinečného a jednotlivě ho zařazuje do své mysli. Jeho důraz na detaily a obtíže se zobecňováním způsobují, že svět vnímá objektivněji a je méně náchylný k takzvané rámcovému zkreslení. Zároveň však pro něj jakákoliv nová zkušenost může být velmi složitá. To je důvod, proč si vytváří pevné denní rutiny, které mu pomáhají omezit nadměrné smyslové podněty. Mozek dětí z PAS některé podněty zesiluje a jiné potlačuje. Lukášek například slyší všechno zesíleně. Tato schopnost mu však zároveň stěžuje situace, kdy mluví více lidí najednou. Slyší všechny hlasy najednou, ale nerozumí ničemu. Jeho citlivost na dotek proměňuje jídlo v intenzivní zážitek. Pokud je textura nebo chuť příliš silná, Lukášek ji jednoduše odmítne. Stejně tak chůze na boso po mokré trávě nebo hraní si v hlíně může jeho mozek natolik zahltit, že je pro něj situace nesnesitelná. Lukáš je fascinován logikou. Přirozeně vyhledává vzorce, které vnášejí řád do světa kolem něj. Někdy se snaží zavést pořádek i do vlastního chování a pohybů svého těla. Pokud se tyto strukturované vzorce naruší, rozruší ho to. Například ho vyvede z míry, když někdo napočítá do 8, ale nepokračuje do 10. Lékaři tomu říkají obsedantně kompulzivní porucha, což je odlišná diagnóza, ale často se vyskytuje společně s autismem. Lukáš zažívá sociální odcizení. Má potíže navazovat vztahy s ostatními, protože sociální situace ho zahlcují jak svou intenzitou, tak svou nepředvídatelností. Lidské emoce jsou nesmírně složité a neřídí se jasnými vzorci, což způsobuje, že Lukáš často špatně chápe situace a nevědomky rozrušuje lidi kolem sebe. Kvůli tomu se sociálním interakcím raději vyhýbá a jen zřídka navazuje oční kontakt.
Jemu samotnému to ale příliš nevadí. Většina věcí, o kterých ostatní lidé mluví, mu stejně připadá nelogická, nepodstatná a nudná. Jeho matka ho po 4 roky vodila k terapeutovi, který mu ukazoval obrázky obličejů, aby se naučil rozpoznávat emoce. Díky tomu se postupně zlepšil v identifikaci výrazů tváře a jejich odpovídajících pocitů. Osobně ho ale čtení výrazů ani navazování nových sociálních kontaktů stále příliš nezajímá. Má 2 přátelé, se kterými sdílí stejné zájmy a víc ke štěstí nepotřebuje. Autismus není nemoc, kterou bychom mohli léčit. Dětem ale můžeme pomoci různými terapiemi a akceptováním jejich odlišného myšlení.